Řecký premiér Lukas Papadimos je 100 dnů ve své funkci. Jak se mu daří manévrovat mezi požadavky Evropské unie a dalších věřitelů své země a odporem Řeků k dalším škrtům a úsporným opatřením? Otázka pro prvního hosta studia ČT24, kterým je rektor University of New York in Prague a odborník na mezinárodní ekonomiku Andreas Antonopoulos. Přeju dobrý den. Good morning. Když Lukas Papadimos v listopadu přebíral premiérské otěže, tak to nejen v Řecku, ale především v Evropě budilo obrovská očekávání. Velmi často se zmiňovala jeho ekonomická erudice, ale také jeho nezávislost na politických stranách. Tak co z těchto očekávání reálně zbylo po těch 3 měsících? Ta očekávání byla velmi vysoká, hlavně proto, že mnoho alternativ nebylo. A já musím především zdůraznit, že Lukas Papadimos, to je vlastně takový ten opatrovnický premiér. To znamená, že on byl vlastně jmenován do svého, na svou funkci a protože musel zkrátka nahradit bývalého premiéra. Je to skutečně nezávislý odborník, v minulosti spolupracoval s Evropskou bankou a ta očekávání jsou pořád ještě poměrně vysoká, protože on má před sebou obtížný úkol manévrovat mezi požadavky těch věřitelů, Řeků a Evropské unie, což je velmi obtížné. Má před sebou velmi těžký úkol, protože tyto 3 strany musí nějak dát dohromady, musí harmonizovat jejich zájmy tak, aby se problémy vyřešily. Řecká veřejnost samozřejmě uznává, že se o to velmi snaží, ale řecká veřejnost je mnohem kritičtější vůči politickým stranám, které se neustále pořád handrkují a postrkují a nejsou schopné se na ničem dohodnout. Ale myslím si, že pan Papadimos má u nich stále ještě pozitivní image, protože on se skutečně snaží, aby něco se vyřešilo. Vy jste zmínil spojení opatrovnický premiér, což je zřejmě asi ten hlavní kámen úrazu, vzhledem k tomu, že Lukas Papadimos musí vládnout s ministry, které si v podstatě sám nevybral. Místo úředníků má ve vládě politické osobnosti. Do jaké míry mu všechno toto svazuje v reálu ruce? No samozřejmě, že mu to svazuje ruce a proto právě má ty obrovské potíže, se kterými se musí potýkat skoro každý den. Není voleným premiérem a přitom má velmi jasný mandát. Je tady jenom prostě na těch pár dní nebo měsíců, než splní svůj mandát. Je zapotřebí, aby nějakým způsobem tedy zlepšil strukturu řeckého dluhu a aby dohodl podmínky dalšího záchranného balíčku. A od Evropské unie, a to je vlastně ten jediný jeho mandát. Ale naprosto souhlasím, že je to pro ně nesmírně těžké, protože on si žádného z ministra nevybral, naopak vybrali si ho politické strany a je v podstatě jako dirigent orchestru, kde si ty hudebníky sám nevybral a přesto je musí nějakým způsobem ukočírovat. Čili je to skutečně pro něj velice problematické, ale přesto pořád v poměrně dobré pozici, to znamená, že oproti vůdcům ostatních politických stran je pořád ještě vnímán velmi pozitivně. Popravdě řečeno, z toho, co říkáte, tak trochu plyne, že Lukas Papadimos je bezchybný dirigent, omezovaný svým okolím. To je možná trochu zkreslený obraz. Jste si vědomí nebo vyzdvihl byste nějaké osobní chyby Lukase Papadima z těch prvních 100 dnů jeho vlády, kde mohl postupovat nebo měl postupovat jinak? Například třeba v těch posledních jednáních, neustále se protahujících jednáních o přijetí toho druhého záchranného úvěru? Já samozřejmě vůbec netvrdím, že je to bezchybný dirigent, ale má velmi omezené možnosti. Nemůže toho prostě dělat moc. Snaží se ty strany udržet dohromady a jediným cílem je v podstatě nějak vyřešit současnou situaci, dluhovou situaci a k tomu se musí vláda udržet u moci. Ta opatření jsou velmi obtížná. Pokud bychom mluvili o těch prvních 100 dnech a řekli bychom si,
že skutečně tato restrukturace nebo redukce řeckého dluhu a podmínky přijetí úsporného balíčku, že to zkrátka je všechno velice omezený mandát, čili on vlastně mu veškerý čas věnuje. Oni neustále vlastně hovoří mezi sebou politické strany s premiérem a snaží se dohodnout na nějakých finálních opatřeních, ale samozřejmě, jak už jsem říkal, je tam strašná spousta hašteření, není možné se dohodnout. Přitom je nutné dosáhnout takové dohody, kterou by potom akceptovali i věřitelé. Čili celých těch 100 dní se vlastně pořád jenom jednalo se mezi jednotlivými politickými stranami a Evropskou unií. Když shrneme reálie Řecka posledních dnů, právě tedy v tom období, kdy Lukas Papadimos vládne přibližně ten týden, tak země stále na pokraji bankrotu, dnes i zítra generální stávka, zpráva o maximální nezaměstnanosti 20,9%, zhruba asi 1 milion nezaměstnaných a poměrně drastický propad průmyslové výroby. Dá se o všech těch aspektech říct, že ani jeden z nich Lukas Papadimos negativně neovlivnil, tedy že nenese odpovědnost a vinu na této situaci? Já si myslím, že skutečně není možné ho za toto obvinovat. Já vůbec netvrdím, že je bezchybný, ale těch posledních 100 dní, to jsem už říkal, se vlastně neustále jednalo, jak tedy vyjednat snížení dluhu a jak to udělat se záchranným balíčkem. Teď samozřejmě, že je nutné dohodnout určitá nepopulární opatření, ale to budou opatření, o nichž budou muset rozhodnout politici. Politická opatření, která prozatím padla, nebyla účinná a myslím si, že většinu viny za to nesou řečtí politici za poslední 3-4 roky. Oni prostě neměli kuráž skutečně přijmout taková opatření, která byla zapotřebí. Řecká společnost je velmi složitá a největším problémem je veřejný dluh. Veřejný sektor je prakticky v bankrotu a to vlastně stahuje zemi pod hladinu. A místo, aby se to drasticky nějak vyřešilo, tak a řešilo se to hlavně tedy tam, kde ten druh vzniknul, to znamená v tom soukromém sektoru, rozšířilo se to vlastně na celou ekonomiku, i na soukromý sektor. A v podstatě představte si, že například představte si českého penzistu, který bral předtím třeba 12 000 korun měsíčně a teď jich bere jenom 7 000. To znamená, že došlo k obrovskému snížení příjmů právě těchto nízkopříjmových skupin, což roztáčí dále recesi. A tohle všechno samozřejmě je velice problematické, čili je nutné, aby se našla taková opatření, která by skutečně zamezila utrácení hlavně ve veřejném sektoru, kde jsou ty deficity největší. A pak samozřejmě jsou i jiné sektory, kde se vyhazovaly peníze napravo, nalevo. Něco už se udělalo, ale ještě to nestačí. Otázka je, co je nutné na jedné straně a co je reálné na druhé straně. Řečtí politici včera zažili zřejmě velmi ledovou sprchu v Bruselu, kdy po dlouhých týdnech jednáních došli k nějakému závěru ohledně přijetí druhého záchranného úvěru. Nicméně v Bruselu zjistili, že ani to nestačí. Tak pojďme prosím stručně prognózovat, co může být dál. Shodnou se přeci jenom na ještě drastičtějších opatřeních, co se důchodové reformy týče, nebo se už na ničem neshodnou a Evropská unie ustoupí, anebo přijde na řadu ta třetí varianta, to je bankrot Řecka? Víte, já ty hořké pilulky, které museli řečtí politici polikat v Bruselu, já jim je srdečně přeju, protože to je moc málo za to, co vlastně za ty poslední 2 dekády natropili, protože ta situace dnešní je výsledkem právě jejich nekonání, čili já je nelituju. Ale ano, jistě budou muset udělat další opatření, ta opatření už se dělají a
ono v podstatě vůbec nezáleží na tom, kolik tam bude proti těmto opatřením odporu, protože ta opatření jsou prostě nutná. A já doufám, že bankrot bude možné odvrátit, bude možné se mu vyhnout, protože já věřím, že si nakonec Řekové uvědomí, že buď mají na výběr mezi špatným řešením anebo katastrofálním řešením. To špatné řešení, to jsou další úsporná opatření, ale je nutné, aby se tato úsporná opatření dělala tam, kde skutečně je to nutné. Pokud by mělo dojít k neřízenému bankrotu, pak by to samozřejmě byla ta katastrofická varianta a to by bylo mnohem obtížnější. Tak uvidíme, jak se situace vyvine ve světle dnešní a zítřejší generální stávky a taky ve světle středečního jednání ministrů financí eurozóny. Andreas Antonopoulos, děkuji, že jste přišel. Hezký den. Thank you very much. Have a good day.